Pane Oberpfalzere, tady v pozadí jsou ubytovaní uprchlíci, máme taky HTR. Německo zvažuje přijetí až tisícovek migrantů ze zničeného uprchlického tábora Moria na řeckém ostrově Lesbos. Jaký je váš názor na to? Tak ta otázka uprchlíků je samozřejmě složitá. Má několik rozměrů. Jeden rozměr je humanitární, to je samozřejmé. Druhý rozměr je otázka integrace do společnosti. A pak, upřímně řečeno, i otázka motivace některých běženců, z jakého důvodu přesně teda cílí do některých zemí. My jsme nebyli moc šťastní, když Německo vyhlásilo, že přijme až 1 000 000 uprchlíků. Vzpomínáte si na Angelu Merkelovou s jejím Wir schaffen das, protože vlastně otevřela náruč, ve které ale je nechtěla obejmout, protože v zápětí začala debata o tom, komu budou přiděleni ti uprchlíci. Čili neměl by jeden politik vítat nebo zvát uprchlíky, které potom chce rozesílat do jiných zemí. V České republice je takový opatrný názor na uprchlíky. Já si osobně myslím, že by měli být normálně odbavováni, to znamená, mělo by se zkoumat, jestli důvod k poskytnutí azylu je legální, právní, a teprve potom by se mohli přijímat do nějakého řízení k přijetí v daném státě. Ale ono to probíhalo všechno tak chaoticky, že vlastně kdo přišel, tak byl, a kdo už se sem teda do Evropy dostal, tak už v ní zůstane, protože vlastně Evropa nemá mechanismus, funkční mechanismus, jak případně neoprávněného žadatele o azyl vrátit do své původní země. Takže to jsou podle mě háčky celého toho procesu. V České republice se často upozorňuje, že naši emigranti byli přijímáni v evropských zemích. To připomínal pan Hodges, ano, ale nebyli to stejní. Ale například zde ve Švýcarsku byli přijati. Byli vzdělaní. Pravda je, že to bylo v okolnostech, kdy v Praze jezdili ruské tanky. Jasně. A to je chápu. Ale byli to lidé, kteří neměli problém se integrovat do společnosti, a to se taky potvrdilo jejich kariérama a dalším životem. Já si myslím, že největší nebezpečí, pokud jde o imigraci, spočívá právě v té masovosti. Ve chvíli, kdy imigranti přijdou v takovém počtu, že vlastně zůstávají v té enklávě své vlastní, a tudíž vlastně vylučují integraci, protože pak oni žijou svým životem dál v jakési republice, v republice, a to si myslím, že vyvolává určité napětí v některých zemích, a víme, že ve Francii a v některých dalších západních zemích už jsou z toho docela vážné problémy. Taky v Londýně třeba. Takže, hlejte, já samozřejmě nejsem žádný nelida. Myslím si, že lidi, kteří se ocitnou v neštěstí, v nějaké přírodní katastrofě nebo opravdu ve válečném stavu, je třeba se ujmout. Jenom mám obavu, aby to nebylo zneužíváno. A to si myslím, že je takový hlavní motiv pro tu českou zdrženlivost v této otázce. No a pak je druhá věc, že imigranti z těchto zemí nestojí o to být v České republice. Takže nám se vyčítá, že je nepřijímáme nebo že odmítáme kvóty, ale máme jeden případ, kdy byla lidovci přizvána Iráčani, asi 20 člená, ano, křesťané, kterých se ujala země, dostali bydlení a začali se učit jazyk. No, ale asi do 14 dnů odjeli do Německa. Tak trošku, já nechci říct, že se tomu divím, protože samozřejmě učit se česky na jazyku, který užívá 10 milionů lidí, je trošku jako nesmysl. V tom Německu je to lepší, mají tam lepší sociální zajištění,
Takže taky je ta tak druhá... Tak jim nejde tolik o bezpečí a spíš o sociální dávky. Takže je ta druhá stránka věci, že třeba konkrétně v České republice moc těch imigrantů být nechce. A pokud tam jdou, tak většinou proto, aby se dostali dál na západ. Děkuju.